Dobrý den, přátelé, je to můj mikrofon, tohleto prosím jenom. Pana zvukaře, je to můj mikrofon. Tady paní řekla, že jo, tak děkuju vám. Budu vám věřit teda. Přátelé, moc vás všechny zdravím, moje jméno je Vašek Noj Bárta. Já jsem se na tento den strašně moc těšil, protože já dneska zpívám s orchestrem Karla Vlacha. A zpívám poprvé a mám z toho upřímnou, obrovskou radost. Takže díky moc. Díky. Tady taky mají radost. Já jsem se spousty muzikantů a muzikantek znám už z divadla, takže jsme většinou všichni kamarádi. Připravili jsme si pro vás písničky, které budete dobře znát. Jsou to i písně, které já mám rád, které některý zpívám často, některý zpívám úplně poprvé. A my fakt doufáme, že se vám to bude líbit a já vám potom řeknu ke každý písničce nějakou informaci. Takže hezky se bavte, přátelé! Máš v galopě orchestrion, nevadí, že do ní chyčí. Na nás přestanou zloby a zvon, i ten kůl v botě zasklíčí. Štěstí nekoupí za milion, a přece všem na dosah leží. Když máš v galopě orchestrion, přeslechneš rády hodiny nevěří. Karla Vlacha za sebou. Tak to je úplně jakoby úžasný zážitek. No jako je to fakt pěkný, je to pro mě obrovská čest. Zaprvé proto, že jste fakt špičkoví muzikanti. Ještě musím pana dirigenta Dalibor Kapras! Je to pro mě obrovská čest, protože zaprvé jste vynikající muzikanti, špičkoví hráči, ale jste skvělí lidi, kteří prostě dokážou udělat si i z hudby třeba legraci, což možná dneska taky uvidíme. Tak, nebudeme ale předbíhat. Další písničku jsem si pro vás připravili. Je to píseň Žal se odkládá od Jiřího Korna. A já, když jsem sem k vám do Dolního Bouzova jel, tak jsem si pustil, samozřejmě na parkovišti, když jsem zastavil YouTube, a tam jsem si našel ten videoklip a já jsem se dokonce podíval, jak ten Jirka Korn to tančil. Takže já bych chtěl být takový archeolog hudební a chtěl bych vlastně pro vás připravit ten zážitek i s tím tancem. Jestli by to nevadil, pane dirigente, já bych se tady trošku rozšoup. A děkuju. Tak pojďte, koukat, no. Ukázali, že nehrajeme pouze jenom třeba disco nebo nějaký jakoby, takový jako dechový záležitosti, tak my vám teďko tady s mojí kamarádkou Ladou Soukupovou zaspíváme jednu písničku rock'n'rollovou. Ladou, umíš dělat větrák? Víš, co to je? Takový to... No to teda, jo, tohle. Však mám natužený, Vaško, nebude. Chápu, já taky právě, ale... Kdyby se cítila, že chceš dělat větrák, dělej větrák. On na mě přišel, že mám skákat do lidí. Já jsem chtěl právě, že jsme
zkusili tady... Na mě zkouší. Nevadilo by, kdyby jsme do vás jako skočili tam, nevadí to? Děkujeme moc krát, tak... Vašek první. Já to zkusím. Tak jdeme na to. Jedeme dál. Písničce, ale vše vymalováno, jak se říká, no. Já se budem... Ano, přátelé, nyní se, vlastně jsme v sezóně takový tý krásný, na kterou čekáme celý rok, to znamená, že to je sezóna, kdy konečně zrají rajčata, že? A já jsem taky velikým jako pěstitelem rajčat, já už to zkouším asi třetím nebo čtvrtým rokem a vždycky mi to splesniví. Tentokrát ale ovšem jsem nezasadil sadbu od růdu F1, což jsou takový ty velký, ale zasadil jsem takový ty menší, ty širé rajčátka. Dokonce jsem je zasadil, přátelé, na roubované tykvy, což všichni víme, tak to víte i vy, že asi ne? Že, jakoby, že to jako bere víc živin ze země, že to je méně náchylný na plísně a tyhle ty věci. A vidíte? Podařilo se, mám prostě pár rajčátek, ale to není všechno. Já jsem šel kontrolovat, jestli tam není ta černá tečka zase, aby se to jako... A našel jsem, přátelé, 7 takovejhlech melounů! Děkuju moc a myslím si, že jsem první zpěvák, kterému jste zatleskali za jeho melouny, tak děkuju. A protože jsem teď začal mluvit o té zelenině, tak si dáme písničku, která se k tomu vztahuje, schválně, která naše česká písnička je o zelenině. Víte někdo? Správně je to špinát! Pojďte s náma! Což takhle dát si špenát? Špenát! Karpety mi je špenát! Ten svůj dňůčký špenát! Na talíř, když je kukaž od náma! Děkujeme. Hele, já jsem si všimnul, tam je strašně moc těch holčiček, jo, a jako, já to vím, že už tady jako Elzu zpívala teta Monika. Ale já bych chtěl taky jim zaspívat, protože já mám doma 3 dcery, a takže samozřejmě to znám úplně naspaměť, jako bez zkoušky to můžu prostě prakticky jako dát. Nejen, že znám všechny písničky, ale já znám všechny princezny a všechny šaty, které patří těm princeznám. Takže já třeba vím, že Jasmína, Dalibore, to si zapamatuji, Jasmína má žlutý šaty, Anna má taky do červená, Elza modrý, že jo, Ariel tam má vždycky ploutev, to víme, že jo. A Vajana, přátelé, má takový jako, takový do červená, takový divoký, ale má k sobě ještě muže, který se jmenuje Maui a ten je jakoby takový potetovaný. A my vždycky, když jdeme na dovolenou, tak já musím hrát toho na pláži toho Mauiho. Takže oni mi koupili na AliExpressu takový ty bambusový trenky. A já tam potom běhám jako po Bibione prostě v těch trenkách, no. To bych chtěl vidět. Ale víš, co je dobrý, že tam nikdy nejsem sám.
Protože je tam víc těch tatínků, protože všichni milujeme své děti, že? Pojďme se dát tu Elzu, umíš tam Elzu? Ne, pojďme na Elzu, Frozen, a hele, první sloku a první refrén. To dáme, ty to umíš nasměnit určitě, máš taky určitě nějaký děti v rodině. To dáš, pojď, hele. Dáme jim Elzu, chcete Elzu, ode mě? Promiň. Máš tam noty už? Dobře, tak mi aspoň začni, odkud to jde. No, to je Frozen, no. No jasně! No, perfektní. A já už jdu, pojď, zkrátíme to. Na vrcholcích hory panuje klid, ani stopa po lidech. Ta samota království mě, královnou jsem v oček všech. Už vítr kvílí a s ním bouře v srdci mém. Zlobu vyšeptá v tichu mrazivém. A ty takový ten bridge? A pojď ten bridge. Já byla v dálce vězněná, skrývej city, buď skřínka zamčená. To táta chtěl, ty dny pryč jsou. Svět zná tvář mu. A pojďte, jako ta Monika. Tak to bylo opravdu netrénované, toto. A teď si dáme, co to? Zrcadlo, přátelé, krásná písnička od Karla Černocha, kterou mimochodem taky dneska zpívám poprvý. Takže, tak hurá. A jak se tak dívám, už se nepoznám. Já už 12 dní svůj obraz nevšední sleduju po ránu, stojí to za ránu. A pam, pararara, pam, pararara, pam, pararara. Děkujeme moc krát. Jsme jako s Daliborem domů máme, říkal mi, že další píseň je do věží. Já jsem viděl spousty YouTubeových videí, kde to začíná takovým tím la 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 a kde jakoby 70% zpěváků to nikdy nechytne. A vždycky to zpěje úplně jako někde jinde. A takže jakoby to je už jako do budu, teďko rovnou jako říkám, že to taky nedám. jsem předělal jsem si to jako trošku, jo. Takže to schválně, je to opravdu celý. Tak no, zkus to. Tak to nevědomečně vyšlo. Tak dobře, napřijím. Ne, to musím opravit. Promiň. Tak jsem mezi těma 70% taky. Takže máte moje svolení to dát na YouTube. La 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 la. Prozrať mi, můj pane, ctihodný, proč
či tvůj hrad kláse nebo ní. A kam zpívat vyznání, kdo se lásce nebrání. Asi dověžím, asi dověžím. Moc děkujeme. To je krásná píseň. Jako Valdemar Matuška musím říct, že byl jeden z mých velice oblíbených zpěváků, možná jakoby nejoblíbenější, ale dost se tady samozřejmě teďko jakoby na té příčce rovná tady s písničkou, která bude následovat, protože to zase zpíval Karel Gott, takže to jsou všichni prostě naše modly v naší pravěcké branži, kterým se vlastně prakticky modlíme. Byli to úžasní zpěváci, hlavně to jejich tím jejich komediánstvím a tím jejich lidstvím a hrozně nás to baví. Takže další píseň se jmenuje Mistrál. Vstupte na loď, milý pane, jdu vám říct, že právě pane Mistrál. Konec nudých je raz vánků, vzadu nejsilnější zvánku Mistrál. Včera se vám ještě můj člun líbil, vítr nemal a já drogu slíbil. Odpuste mě, cizí pane, chtěl jsem říct jen to, že pane myslel. Děkujeme moc krát. No a teď máme pro vás připravenou písničku, protože my jsme jakoby chtěli i tady s orchestrem Karla Vacha, tady jsme se s Daliborem domluvali, že bychom rádi ukázali, že tato úžasná kapela s tou velkou tradicí nemusí hrát jenom písničky, které jsou úplně jakoby tím stylem, který se tomu hodí, jo? Takže my jsme si pro vás připravili teďko něco takového jako jinýho. Takže teď něco uslyšíte, no. Můžete klidně tancovat. No, polka to nebude právě. Můžem. To vy nesmím stížit krok, pro něj jsem pouhej diskotok, pro mámu pořádek jíte sám. Bracha ten hlídá jen svůj čok, stal se z něj velký pán a snob. Kdo jsem já, to nemaj pro děti. Nemůžu znát mý nápady, ty pěkně sejfám. Jen tobě můžu vážně říct, jsem vítr, hurikán, já chci žít. Non-stop, krátka a non-stop, nadřím, co přijde, mám tvůj celát. Non-stop, já chci žít, non-stop, nadřím, co přijde, mám tvůj celát. Super. To je prostě, to je nejvíc, ale když se dokážu dělat v dnešní době jako takovouhle srandu, tak já to úplně miluju. To je prostě nádherný, já fakt vám za to hrozně moc děkuju, jste skvělí. To, jako, to je, já mám pocit, jak kdybychom spolu byli na táboře, že? Teďko 14 dní. Ale to jako zbýváme si u táboráku, to je super. No. Takže tohle byla jako píseň, která je vyloženě netypická pro orchestr Karla Vlacha. A nyní se dáme píseň, která zase naopak je celkem typická, protože to je stylové velice blízko k tomu, co vlastně jako se hraje. A tuto píseň zpíval Miloš Kopecký, takže ji všichni perfektně dobře znáte. Je to Mekký Messer.
zuby má jak nože a z těch zubů čiší strach. Meký mesr, ach můj Bože, kdo dokáže, že je vrah. Na nábřeží řeky tam žen, lecky život dokonal. Mor tam nebyl, víme jen, že meký mesr blízko stál. Jednou zmizel chudák majer, jindy boháč Miller zas. Meký zůku nebyl prajer, odkázel tam onem čas. Tyjo, krásná zase píseň teďko bude následovat, kterou všichni známe od táboráků. Protože začíná takový to géčko, takový, co umíme hrát všichni, že jo? Ty dva prsty. Takže je to píseň od Jiřího Schillingera, píseň Dům holubí. Já tu písničku miluju jako hroznou dobu, ale dneska ji zpívám taky poprvé. Tak zpívejte se mnou, přátelé. Zpívám ptáku a zvlášť holubům, stával v údolí mám starý dům. Ptáků holub zalétal ke krovům, měl jsem rád holubí křídel šum. Vlídná dívka jim házela hrát, mávání perutí víří vrah. Ptáci krouží a neznají strach. Měl jsem rád starý dům, jeho práh. Děkujeme. Takže, no, teďko, já myslím, že tady píseň, na kterou se všichni velice těšíte, i když nevíte, která to je, protože je taky tak trošku netypická a takzvaně v dnešní době trošku bizardní. Já vím. Máme z toho velkou radost, že vám tento skvost můžeme přehrát zrovna zde, tady u vás. Je to krásná píseň, kterou také všichni znáte a já nebudu ale prodlužovat a schválně zkuste poznat, která to je. Prosím, pánové a dámo, emoční náladu a jdeme do toho. Proto zůstávám tu s tebou, na věky budeš mé srdci uzamčená. Prosím, odpust mi, že trápil jsem tě, vrátil bych čas. A všichni, jsi moje máma, moje máma, kterou já mám nade vše rád. Jsi jako zelná víla, co mi dává chuť se smát. Chtěl jsem vždycky mít rozum svůj a v tomhle tom nikdy nepolepit, vědět, že
že jsem tu, jak chtěl jsem sám. Se poví a jak plynul čas, tak i já na věky. Prosím, odpust mi, že trápil jsem tě brát. A pojďte všichni do toho! Jsi moje máma, moje máma, kterou já mám na deště rád. To jsou borci a borkyně, že? Orchestr Karla Vlacha. Teda jdeme si dát něco, co taky všichni znáte. Jdeme na to, přátelé, Slavíci z Madridu! Sluneční záře, horko a sváteční šaty, vřava a stocený tváře. Vím, co se bude dít, vík už se v ohradě zpírá. Kdo chce, ten může jít, já si dám sklenici vína. Tvoří se mě prdá, život mi utíká, nechte mě přijde měsít. Vesmíru potvíky poslouchat starý, ženy jsou krásný a cudný, mnohá se ve mně už zlíbá. Oči jako dvě studny, vlasy jak havraní křídla. Dobře vím, co znamená pát, to nás nejtěžšího klína. Někdo má plotky rád! Já si dám sklenici vína. Jo, řízení je prdá, život mě utíká, kde mě přijde mě zvít. Děkujeme moc krát! Už jste byli jdu na kačeři? Já už tam nemůžu chodit, já z toho blinkám, takže...